Nazdar čumílkové a čumílci. Máme tu další epizodu asijských zadků. A tentokrát jdeme natáčet do Utahu. Postel je ready. Monča? Je ready. Tak my jedeme teda, no. Když jinak hledáte a furt nás do něčeho tlačíte. A že furt musíme někam jezdit a natáčet a všichni, že jsou těch 50 lidí, co na to kouká, že jsou všichni zvědaví. Tak jedeme točit dál, no. Schválně se natočíme tady spolu. Těšíš se? Moc. A kam jedem? Já nevím. No ani neví, překvapko. Překvapení. No nic, jedem ještě do krámu, nějaký tohleto, nějaký heráky a jedem. Nějaký bouchání a jedem. Nic, za chvíli se ozvu, možná ne a možná jo, takže... Tak jsme se zrovna při chvíli zbudili a jsme kde? Jsme na hranicích s Utahem. A jedeme ještě 3 hodiny do Bullfrog Marina. Tam nás vyzvedne kámoš na lodi a jedeme do... Daj do piči ten klid. Počasí nám vyšlo. Zase. Takže jedem na jezero. Monča už spí. Monča tam pohoňuje dírky. Jsme dorazili na jezero a zrovna vyjíždíme. Celá posádka na lodě. A jedem do piči. Tak už jsme zabydlení a tohle je náš domov pro pár dnů. Tady žili indiáni přímo v tomhle kanionu. Ale pak bílí lidé tady přímo v tom kanionu žili indiáni. Ale pak bílí lidé vymysleli, že se tady udělá jezero. No, tak se tady udělala tato řeka a všichni museli odejít, chudáci. Byli bez domova indiáni, jak cigáni kočovný. Monča po první životě chytá ryby, po první životě na paddleboardu a hned chytá ryby. A nic. Něco chytí. Chytila nám nadu. No, tam také kempíme hezky. Monča jde kadit. Tak, jsme se probudili, po 20 minutách vyšlo sluníčko a jdem si udělat
Jdem se udělat. Mám hezký brejle, protože se mi rozmrdali. Tak mi kouká přes ně se hezky. Tak mi kouká se přes ně hezky. No já, dobrá Čecha být. Tak jo no, tak jdem na to. Yeah. Tak jaká byla sprcha? Super. Tady v kanionu. V Utahu. V kanále. Anále, v kanále. No, dali jsme si spršku, přírodní, rozumíš, umyli zadky a jdeme na loď. No, tak máme těžký život. A co, jak se máš ty? To máš to bráško, totální nálož, hardcore. Tady po ten okraj dřív byla voda. A když přišli bílí lidé, tady nebyla žádná voda, než přišli bílí lidé. Pak udělali tady jezero, přehradu a voda byla potom až po ten okraj. Teď zase není žádná. Tam někde bydlíme, tam jsou někde kaksakři a já nevím, jestli jde slyšet naše indiánská mařena. A myslím si, že to nebude slyšet. Třeba jo, pšt. Pšt, stište se všichni.
To už je spíš nějaká turecká. Už jsme na hranicích s Tureckem, ne? Stačí ti to tak, jo? Stačí, no. Bohatě. Bohatě. Komu by to nestačilo? Sedět si na skále, v ulici Špeka. Který mi nehoří. No a po pár krásných strávených dnech v kaňonu a na jezeře se tady opouštíme, ale zase přijedeme. Čata.